Co je? Zlato, co tam děláš? Zase jezdíš přes pole. Já jsem tě viděl teď. No, na farmě sběrač na balíku bankovém. Ale musí být nahrán na ty balíky. Budu couvat. Jenom abych se srovnal. To je na té horní farmě asi, že? Na té naší farmě, no, nahoře. Jak máš sekačku, tak naproti v těch přístřeškách je. Jakože hnedka naproti, jak jsou i nákladní vlečky, ty vozy. Když se sbírá sláma. Jak jsme v tom vozili trávu. To stejně na tom druhém poli našem. Na té louci teda. Tam pak posečem taky trávu a ještě doplníme tu silážní jámu doplna. A pak už obstráme krávy, už to bude jednoduše. A z mohla nechat lisíce, no možná. A to je jedno. Ty máš jako teď PT, ty máš furt raní, že? Kdo? Ty. No. Tak to zítra nezahraješ. To možná tak spává, jo, se mnou ne. Budu zase couvat. Já za tebou nejsem, já jdu pro tu řádkovačku, abych ti to dal do řádku, protože mi necháváš. Tak to nevadí, jak to pak vezmu. A není to naše loď, takže mi to je v celku jedno, jestli tady něco zbyde. No právě, že tě to třeba jako nemusí pustit, že? Pustí, to vyndá. To nebudeme mít ani celý sklizený, už budeš mi hotovou zakázku. Jo, to je pravda, no. To tak vychází u všech zakázek. Kde je ta obracečka? Teda obracečka, řádkovačka. A tam by mělo být oboje dvoje. Ale když uděláš obracečku, tak to neuděláš, už nasiláš potom. Tak jasně, že ano. Takže ty to potřebuješ hodit jenom do řádku. Hej, vy jste hustý farmář, jo, tohle. Ale v řádku to tak. Je, že jo, jestli to bude dobře. Akorát v těch zatáčkách, no, když je to prudká zatáčka, je to prostě udělaný v zatáčce, tak já to tak dobře nevezmu. To je jasný, proto říkám, snažit se prostě brát to na rovno. A tak to se ještě tak potom dopozbírá, to je to nemenší. Je, tady letí pája. Naletím. Co máš dobrýho pítě, ňaňaňo? Přemýšlím, co ti říct. Nudlovou polívku s uzeným masem a se sýrem. No prosím. To jste měli minule taky, ne? No. Zrovna když jsem se ptala. Ano. Tak mě to tak chutná víc potom. Když to trošku vytuním. Tak jasně. Dle svých chuti. Vypíšu, co to tady je. Nějaká skála, ty vole. To taky, no. Jsem to zase poslal. A ty hraješ taky na volantu, nebo? Ne. Nemá. Nejbohatší se dá se říct z rodiny a nemá volant, vole. No, určitě. Prejdu určitě, no ale... Já ho nemám kam dát, ten volant. Na stůl, vole. No, určitě. Však my ho máme taky na stole. Já myslím, že ho máš na záchodě. To ne, no. No. Tam máme mlíko a brambory. Jo, mlíko a brambory. Viděl jsi výměnu? Viděl, vole. No.
Ale a on a ten si tady tak rozčiloval, Vítěne. Prej to si děláte, prdel, no prostě to. A pak přišel... Poslouchej, a pak přišel druhý den z práce, viď? Můj jsem byla nakoupit a nějak jsem chtěla nákupit, no. Vítěl zrovna srál, ne? A já říkám, Vítěl, prosím tě, až půjdeš z toho záchoda, tak za dveřma ti nechávám líko. A on, proč? Říkám, no, abys ho uklidil, no a kam? Říkám, na záchod, ne? Magor. To byla hrozná debilka. No to... na záchodě je to nejlepší, no. No jasně, no. Ono to pak chytne takovou dobrou chuť. No, to si nemyslím. Kluví, počkej. Jo. Ještě jak byla nasraná, že jí tam ta uklidila, ty vole. Jo, že? A řekne, že jí tam udělala bordel, jako. Tam by ze mě byla hotová. Ale hlavně i ta holčička byla hrozně zanedbaná. No to jo, no. Víš co, a já jsem měla jakoby bejvalýho a on měl mentálně retardovanou jakoby holčičku, taky ne. A ona v 5 letech měla plíky, byla z flašky, měla dublika snad, vím. A to se nejsem jistá. Ale ona si ani sama nezavázala tkanitku a nemluvila, prostě dělala a. Pozvuky, jo. No a za ten rok, a já jsem prostě, víš co, já jsem na ní byla, když to řeknu, hnusná, ale vím proč, protože jednou, když ještě ten bývalej spal a tohle, tak ona taky, jakože, říkám, no, co chceš, Nelly? Ona, říkám, no, musíš mi to říct. A ona ven, říkám, aha. No ale mě, a ona se i bála chodit po schodech, jo? Ona musela jít za ruku a bála se po schodech, no ale já jsem, ona taky je, že by si jako nahoru, ne, říkám, tak běž. A ona, jako a ti dám ruku, říkám, Nelly, já ti dávat ruku nebudu, běž sama prostě. Říkám, hele, chceš si hrát s dětmi? A ona, jakoby jo. Říkám, no tak tam musíš prostě jít sama, já tam s tebou nepůjdu. Ale a ona za to hned uzbalila se a normálně po těch schodech vyšla, no a pak jsem to říkala tomu bejvalýmu. A ona, no, to není možný, to, když ona se tam je tohle. Říkám, hele, tak já ti něco ukážu, jo. A holka se zbudila, vědíškám, tak, je tam nahoře, jo, takže ta chvíli přijde, bude učesaná, bude mít vyčištěný zuby a bude i oblečená. No ta nebude oblečená, říkám, že přijde oblečená. No taky, že jo. Říkám, tady máš. A pak taky na mě byl hnusnej. A já říkám, co je? A on, no jdeme ven. No nějak jsme šli prostě ven a já říkám na Nelču. Ona se jmenovala taky Nelinka, ne? A já jí říkám, pojď s náma ven. A ona, a. To je radost. No, jakože to. A ona mi, jakoby ona mi ukazovala, že by chtěla zapnout bundu. Takže furt dělala to, a. Říkám, co chceš? A říkám, ne, Nelly, jestli chceš jít ven, tak mi to řekni, co chceš. A Lukáš, můžeš se vlastně uklidnit, když ona to neumí. Říkám, vydržbu. Říkám, Nellynko, chceš jít ven? Jo. Říkám, na co po mně chceš? Ona se tak na mě podívala se na toho Lukáše a říká, teto, zaplat bys mi prosím bundu. A Lukáš tak jako, víš co, a on v tu chvíli jako úplně čumě, jako kokot. Říkám, tady máš. Ona neuměla jít s příborem, ona neuměla prostě nic. No a pak až vlastně, když jsme se rozešli, tak mě psali jeho rodiče, že mi hrozně moc děkujou za Nelinku, že za ten rok, co jsem s ní já udělala. Protože jsme ji naučili samozřejmě bez plen, že jo, během víkendu upozorňuju. No jasně. Tak mi psali jeho rodiče. To je radost. No, protože on v ní viděl, víš co, takovou tu princezničku, takový to chuďátko, že jo, ale prostě to je právě nejhorší, když z toho dítěte děláš ještě větší chuďátko, tak se v životě nikdy nic nenaučí. No jasně. Čekaj, já jsem taky retardovaný.
No tak to máte v genech, že jo? No však v dnešní době to není nic zvláštního na spoluce. Ne, ale víš co, ona fakt to měla v papírech normálně od psychiatra, středně těžká mentální retardace. A když tam byli v září, potom, já nevím, my jsme byli spolu od dubna do dubna, asi tak nějak. Takže po nějakým půl roce, tak byla zase na psychiatrii, jakoby na vyšetření, že? No. A měla středně těžkou mentální retardaci, ale v papírech měla, že holčina udělala velký pokrok s tím, že teda asi jakoby nebude mentálně retardovaná, že tam bude jenom prostě nějaký spouštění. Mm-hmm. To mývá České dráhy většinou. No víš co, ale to je to samé, jako když ti někdo bude říkat, hele, nebo ty řekneš, mě to nejde, a ty, no to víš, že to nejde, ne, to nedělej, protože to nejde, nedělej to. Tak to dělat nebudeš, že jo, nebudeš mít ani tu snahu, no ale já jsem chtěla, aby ta holka se naučila, že to jde. Vem si, že kolikrát ona hrála kina, ona byla taková herečka, my jsme někam šli a ona jako hrozně šla... Ale držu hodně. Ale ona jí zašla hrozně bolet noha, takže to tak černý. A já říkám, že jsou to směšné nářka, ale to vidíte, to nevíde. A ta holka ho vyběhla, a my jsme nevěděli já. Při začátku tak i mě volej na jíčce. Já říkám, brčet. Říkám, že mám potíče. Nahoře se nás čekala. Jo, schovaný. Jestli chceš, tak počkej tady, když pak přijem, ale ten poklatník nebudeš. To je vydírání. To je motivace. No. A jaký poklad, že jste jí dali kofolu? Ne, já jsem měla v Baťu krstný. Aha. A takže jsme s nima šel se podívat do fundy. Byla zrovna nějak otevřená. Uh-huh. A já jsem jim za tu dokumbu dala do křoví trstu tři krvky. Tam byla moje Nelča, jeho Nelča a Táďa. Uh-huh. A myslím, že možná i Nelča říkal. No nevím. A je. Jo, byla tam i čela, protože jsme jeli tam s taxíkama. No, prosím. A ty igelitky, tam dala si mě měta. Lídala jsem to, dělala jsem, že si tak můžím vyšť. A dětka přišli, říkám, nějakou motivaci, že právě otec Čech, jim tam nechali nějaký poklad, něco za tu se to zavýšla. No a dětka byly spokojený, že jo? To není vydírání, to je motivace. No prosím. No vole. No vidíš to, Vítě, není to rychlejší takhle, kurva? Ne. Jak to, že ne? Lukas něco píše do baru. No. Že máš jít? Že jsme zaspali nebo co? Čau, hele, jak víkend? Pátek já plus Ali a sobota soft Mike. Sofí píše, za mě jo. Lukáš, hlavně už teď potřebuji vědět, 14, 15 a 21, 22, kdo půjde, budu v Chorvatsku. Tak ti to říkám, že 14, 15 už je Lukáš v Chorvatsku. No však jo, ale to je týden. On se bude vracet 22. Dva víkendy. Ne, to je víkend. 14 až 21 je kolik? 14 až 20 je 6. A jedna je 7, takže to je týden. No, jasně, 7 dní má týden, no, takže 7 dní tam bude. Ale bude dva víkendy v řetí, chápeš to? Ne, on ten druhý víkend právě že přijede, ale nebude chtěj asi do baru, tak prostě... Rozumíš? Měl pak musí po uklize udělat inventuru, dýška a to. Tak ale nemotej se mi tady s tím. Dobře, tak dva víkendy bude domen, abychom si teda rozuměli. No. A jestli bude tu, nebo jestli bude na cestě, to je úplně jedno, ale dva víkendy prostě se nebude věnovat baru. Hmm. A je jedno, jestli odjede v pátek a v neděli se vrátí. Furt to budou dva víkendy. Hmm. Ale já už se nikam spát nebudu, ať si to rozmyslej jak chtěj. Tak sobotu s tobou počítá, že jo? Co jsem pochopil. Jsi to včera četla. To bylo včera.
No a? Že tam se to mění? No, já musím tady uhlásit, kde. Toho neděláte, děláte siláš. No, se to pak ještě musí zabalit, že jo, já dělám balíky a pak balíkovaličku musím si zabalit. Já už na to jdu, hnedka. Klidu, já jsem tady nabral, mě to pak tak došlo, když jsem nabral, když mi nezabalený balík. Tak ho zkus vyložit, dej se. Jo, vypadám. Jo, tak to vylož a to bude rychlý už potom. Tak já mu to tady jenom sjedu do řádku, ať to má rychlejší, ať tady nemusí jezdit tvoje milionkrát kolem dokola. Na kde ty máš tu balíkovačku? Tady je na poli. Však já balíkovačku vědu. Já jsem teďka za tebou, Zlato. A čím jede teda tady ten? No pít jezdí ovíječkou. Jo, tak ovíječku. Už má folii. Jo. No ale ty balíky po vás nakládat to nechceš. Ale ty nedrž půl. Jo, nebo co? Nebo se domluvím s Vítěvou a bude to. No prosím. A na čem jako? Na čem? No to ti neřeknu právě. No tak to nasrat. To víš, abyste se mnou rozešel, to nasrat. To ne, takový věci nedělám. No. Teďka se... Proje, abyste se mnou rozešel, to nasrat. Ještě včera by to bylo jedno, a dneska mluví zase jinak. Ne, bylo by mi to jedno, jsem na spoustu, už se tady moje, co je fakt. Hej, děti špatně rozumět, cekáš se na toho. Říkám, že už jsem na zvonku, takže už jakoby jsem taková jako sim. No, což by mě stají hlavy, no. Ne, společné jmění manželů. Jenže my nejsme manžela. No právě. No, je, ale Venisa už je taky moje. Není. Ani skoro, ani není. No tak dobře, ode dneška ani nepohladím. Ani nepokadíš? Nepohladím. Ne. Dobře, bobře. Jsi zase najedenej, viď? Jsi dostal večeři a už no. Zase masluješ. No prosím, paně ňaňaňaňaňaňaňo. Jo. Jo, děti. A to mi se furt takhle to. No prosím. No vole. My si pak lidi myslí, že se hádáme, ale... No, že jste retardovaný. No. Tak to si nemyslej, to vědí, že jo? No. Já on jsem si to... Ale... No, on si vítě, jak budu moje tabletky, víš, jinak takovej co? Že paní já bere moje tabletky, ne, že ty to bereš nedělá moje. Dobře. Bereš moje tabletky. No jasně. No prosím. Kdybych byla tvoje tablety, tak jsem na tom hodně špatně. Co? Nech toho, Vítěňaně. Tak Diliňáku. Jaruňáku. No. Jarmiláku. Jarmil má dneska svátek, já jsem už přála Vítěvi. A nemá náhodou Jarmil a Jaruna dneska? Ne, Jaruna není, že jo, to je Jaroslava, nebo Jarmila. Ne, to je Jaruna. Není Jaruna. Je. Jaroslava. Ne, Jaruna, ty jsi taky Jaruna. Nejsem. Ne, a co jsi? Páj ušínka. No prosím. To Vítě, ňaňaňaňaňaňo, řekni něco, ne. Můžeš laskavě se mě zastat jednou. Nemůžu zastavit, protože musím dělat. Říkám zastat, jestli se mě můžeš jako... Však se tě jsem zastavený. Jako zastávající ženy, ne? Žena, jo. Tak můžeš já, být nastávající muž třeba, že jo? Ale tak to... Já vám do toho nevidím. No právě. Ne, ty to ještě neví. Já vám u toho nesvítím, jo. Ještě aby. No prosím. To bych si dal. Jo, že?
Já si na něj občas musím posvítit, jak je černej. No však právě, já se nedivím jako. Měl zhora, když jsi byl malej. Koho? No Vítě Něňu. Ne, on měl rád mě. Stačí. A ty jeho ne? Ne. Ty jsi hajzel. Však ti se na něj podívej, na Tryveta. Na Tryveta. Víš, já se na... Teď já se na něj dívám pořád a on je takovej nevinnej. Aha, jasně. To jo, kriminálník to je. Jo. Ty jsi byl v kriminálu. Nebyl jsem v kriminálu. Byl. Já jsem v kriminále nebyl, vole. Byl. Nebyl. Jo. Byl. Nebyl. Byl. Jo, jak dlouho jsem seděl teda? No, jednu noc? No, vole, tak to nebylo ale kriminál. Jo, tady to, jak... To byla CPZka, vole. Jak tě brák sral. Jak co? Jo, jak jsi měl rozbitý rypák o Velikonocích, vole. No, jak jsem zmátil, no. No, určitě. To jsi vypravil, no, jak tě vyprovokoval. Tam čumí a po babách, vole, a pak vole. Ale když se hospodek rozběhu. Když tam čumí na babách, vole, po babách. Aha, si říkám, že s nimi jakoby nebyl takhle promiskuitní. Co promiskuitní? Dívat no, se můžeš. Jo, no a já nemůžu na striptease, tak jenom. No, já jsme se nedívali na striptease, striptease a normální dívání velký rozdíl, uchyle. To je jedno. Uchylko. Za sebe tady přede mnou dělal svatouška, ty vole. Jo, nadělal svatouška. Jo, jo. Jo, jinak byl svatý. No, to nebyl. Jsem tam něco s policajtama, že mu, tak... vypustili ventilky na motorce. Naháněli ho, když jim ujížděl ve 120, protože nás vozil na kapotě a na střeše. A... Tak to jsou takový to. A to byl ještě mladý a černý, no. Hmm. Pak se z ní stal Jackson. Ty vole. Akorát teda bez té plastiky, ale tak. To je vůbec. Pak neříkej, že jsi nezesvětlal, vole. Tak zesvětlal, no. To je dobře. To byl ještě tmavší, jako. No to byl, no. Věřím tomu, že kdyby jsi ho poznala předtím, tak bys to mě nešla. Já jsem mu to ale řekla, že jako, předtím, že jsem se nelíbil, že za prvý byl vychrtlej a prostě, že to, nevím, nelíbil se mi, no. No takže kdy koukáš jenom na vzhled, ty nekoukáš na to, jaký člověk je. A ty bys si do mě šel. To když byla ty vole jak prasnice, tak bude bych nešel. No tak vidíš. Ale tak něco jiného, když je člověk hustý, něco jiného, když je člověk štíhlej, že jo? To není o štíhlosti, no ale mě se k tomu snáčí nikdy neviděli, jako... To když, vole, do tebe zasunu, vole, tak vole, se mi ještě zeptáš, vole, jestli už tam jsem, vole, boj mi ne, vole, když to přes ty špeky necítíš. Ale je to pravda, vole, tak jako, co ti mám říct? Však jo, však na jednu kozu si lehneš, žádnou, jo, druhou se přikraješ, vole. To radši bude mít, vole, kosletici, vole. Tak si jde za tvou Ukrajinkou. Je, já už zase, vole, žádný, vole. Za kým, že máš jíš? Prej za Ukrajinkou. Degeška. Co máš s Ukrajinkou? Nic právě. No, tak vidíš. Se snažila ho tam zbalit. Já? Říkám, ona tebe, že se snažila zbalit. To nevím, ale... Když řekla znavázala kontakt, jakože by se chtěla bavit, tak to by bylo lepší, ale nezbalit. Cítě, žádný holky tam nechodějí pro to, aby navazovali jen tak nějaký kontakty prostě. A nedělej, že tebe nechtěl nikdo zbalit na baru, jako. A však tak, samozřejmě tam koukáte furt s chlapama. No, mě tam včera řekl, že jako mi to, se mi hrozně líbí na to. Říkám, tak jestli se vám líbím, tak mě nechte vyspat, abych byla ještě krásnější a dobrou noc. A ten jeho kamarád tak jako ho odtáh, jako mu tak jdem, no. Hmm.
minule taky tam chtěli vidět, ať se otočím, jestli podám tam tu flašku nahoře, říkám, ne, já jim na tohle nevím, co chtěli vidět. Tak zadek, jak ho máte velký, říkám, dostatečně velký na to, aby mi ho podnikl víc věcí najednou, ne? A mě bude říkat, že já tam s někým koketuju. No. Já pošlu do prdele, ale slušným způsobem, že jo? No a já neposílám do prdele, jim říkám ještě pojďte ke mně blíž, ne vole? Něco uvidíš. No. To ti říkám já, ďábla v těle mám. Jo, kdo to zpívá? No, hovno, DJ Lucifer Broke. No, ani píču. No, tak tu tvojí ne, no, to je pravda. No. Jsou vzbíráš ještě viděl? Ještě tady jsou tady nějaký. To zpívá Maxim Turbulence. Nechci zůstat sám, to ti povídám, tak pojď ke mně blíž, něco uvidíš, to ti říkám já, ďábla v těle mám. Na záda se to... Tak to rozhodně není Maxim Turbulence. Je? No není. Já bych taky řekl, že ne. Tak si to najít na tom, na... Počkej, já to říkám. No, tak mi řekně, jak to jmenuje. Něco uvidíš. Mhm. Dobře. Něco... Uvidíš. Ty bys furt jenom koukala na něco. Ne, hele, to je normálně kyklop type. No to určitě. To je převzatý, ale určitě. Originál to určitě. Jo, originál si myslím, že taky není, jo. Tak sbíráš ty balíky? Pan Jina už nezbírá. Teď je tady u mě. Dívej, to jsou Maxíci. Já vidím, jo. Já to vidím. Mě nasrali. Tak ti říkám, má, že to má tady její výmluva. Aby si měla i důvod zapálit, tak jsme ji nasrali. Oni na tom, jak byli teďka to... Jak se tomu říká teďka, jak umřel ten Kyklop, nebo jak se jmenuje. Tak o tom mluvil na Kisu. Na Kisu? Ten... Na rádiu no, Kisu. Ten poslední článek toho Maxim Turbulence. Jestli to byl Kyklop, jestli ten přežil, nebo někdo prostě z nich ještě přežil. Tak mluvil právě tady o tom, že to byl jejich úplně jeden z prvních hitů, který se jak kdyby chytli. Ale jako nevím, jestli je to převzatý, to nevím. No prosím. No vole. Vítě, už jo, odvez tu balíkovačku. Však tu už to odvážím. A pak se když tak ještě vrať pro tu řádkovačku. Já se musím podívat hlavně, kde jsem. Na mapě seš. To ale teďka musím je doplnit. Když pojedeš tam, jak je ta řádkovačka, tak tam tou cestou. Nepíšou, jako by, že by to mělo být převzatý. No prosím. Už prodáváš ty balíky? No a ještě ne, já jdu teprve odvážím balíkovačku. Tak Jaruna. Šla kouřit. Já jsem šla kouřit. Aha, tak... Víťo, tak vylez za ní z traktoru. Vydete jezdit nebo co? Jo, tak já to půjdu odvíst. Tak vydrž. Verisko, co ty tady? Co ty tady na roušu? Však to je tady.
Co mám prodávat v lese, vole? Ještě furt špatný jsou, co? Nevypadá to, že by to bylo. Kde jsem, jo? Tady. Zakázky, aktivní. Výroba krmných směsí. No to máme odvíz zase tam, kde to... No to není právě. Výroba krmných směsí, tam jsme nemohli dát ty kulatý. Našak to mi ukazuje, že to je tady. To nevím. Nebo tak proč tady je ten křižník? Protože tam je druhá zakázka, jsou aktivní dvě zakázky, nebo jenom ne, jedna? Ne, je aktivní jedna. No, tak to musí jít tam. No tak to přijde sem teda. A že tady jsou nějaký srnky, vole. Srnky ty tam běhají normálně. Však, ale tak kde to je? Tam, kde je ten vykřičník. No však to ukazuje tady, tak se jako, vole... Kde je tady, na poli? No. Tady nic není. Počkej. Výroba krmných směsí, kde to je? No. Výkup dřeva, dopravník, nákup močovky. Posypoval jsem. To asi ne. Já tam hnedka jsem. Tady je výroba krmných zmesí. No, jako směsí. Ale počkej, jo. Ale... Víťa, sušička. Jo? Jo, se sekla. No prosím. Lesní školka. Takže sem asi. Kde to je? Tady. Výroba krmných směsí. Označit místo. Počkej, tak to tady. Tož proč to ukazuje takhle blbě, ale... Jaru, nemůžeš sbírat a obíjet balíky zatím. Já to nakouřím a jdu. Jo, jo. Ukazuje hnedka tady, vole. Jo. Tak já nevím, jako. Tady to mám jako vyložený. No asi, já nevím, kde to tam ukazuje. Však to je ale naše. No já to zkusím. Míša píše. A obávám se, že nic. Koukám na autobusy a tam jich moc nejede. Vlakem musí, vole. Ale vlaky víc.
kolik bys jela? To mě poser, že to tam nejde. Zase jo. Tak já nevím, kam to jako ukazuje, protože... Jo, tady je výkup krmných směsí a my to máme dát kam, vole? No do výkupy. Do výroby. My to máme dát do výroby, ne do výkupu. No. A já jsem ve výrobě. No však jo. Tady jsem to vyložil. A nic. A tady to chci jakože koupit výrobní bod. A na to nemáme, ten stojí 2,5 milionu. Nedostatek peněz. To, co tomu je, Betty? To ukazuje tady. Kde? Ten vykřičník. No tak ten vykřičník je tam, tam nic není jako. Na tým vykřičníku nic není. Ale výroba krmných směsí je tady, jak stojím já. Pod 16 polem. A nebo ještě tady výroba krmných směsí. Proč to ukazuje teda tam? No, ještě na farmě jedna, jak kdyby. Tak já nevím, co to za pičovina. No a v zakázce, když si tady dám... Že to chci... Tady nejde, jakože to chci to. Ať se mi to ukáže. No, to mě posere teda. Tak já nevím, ale... Tady je jakože akorát koupit výrobní bod. No, to já vím, ale vykřičník je někde jiný. No, ale vykřičník, a byl jsi na tým vykřičníku? Já jsem tam byl. No, je tam něco? No. Ještě mě napadá jako... Zkusit třeba ten... Tu výrobu, co je na tým... Farmě tam, no. Ale to si jako taky nemyslím, ne? S tím to reálně nepřijedu, ale... Říkáme, to zkusím ještě tam jedna totiž na farmě, kdyby. Ta výrobna.
Ale proč to ukazuje vykřičník na poli? To nevím. Balík je odvozdo. Výroba krvů směsí. Celé divné. Pokrok na poli 100% a teďka akorát doručení, jo. No a dva balíky mi zůstaly tady na trubkách, jo. To zase nevadí. Co vám tam zase nejde? No bylo, že dva balíky tady, jakože to přijalo. Kde byla tenkrát ta videoplinka, co jsme tam honili s tím tým, to nebylo na jiný farmě? To bylo snad na jiný mapě, ne? Bylo, ne? Myslím, že jo. Nákup vápna, výroba herbicidů. No, ona, říkám, ona je ještě jedna, ta výrobna. Jak kdyby na farmě. Já mám všechny balíky nejspíš pozbíraný, takže jako zavalený. Teda pozbíraný, zabalený. Čistička, autodílna, uložiště balíků, kopa mrvy, výroba krmných směsí, označit, tak uvidíme. Výroba krmných směsí. Je co? Výroba krmných směsí. No jo, ale dokedy? Proč to neukazuje třeba jako na mapě? Proč tam ukazuje nějaký vykřičník někde, kde nic není jako? To nevím. No. A co zkusit, jak by to uložit, a zkusit to znovu? To si asi jako můžem. Hele, počkej, já jsem tady teďka ve výrobněně. Jo, jo, já tě vidím. No nejsi, že ještě dopředu musíš. No, však jo. No ale to je taky tady koupit, vole, bot. Že to stejný prach. A tady je nakládání. A tady je vykládání. No je to ale úplně to stejný, to si myslím, že to bude tady vyložit. A tady dole? Kde dole? Nebo tam jste? Před 16. Tam pod 16? No. To jsme byli. Jo. A tady výkup. Voda pro zvířata. Obchodník se zvířaty. Ceník. Vinařství, žumpa. A tady? My to nevidíme, kde tady. U šestky. My musíme dávat do výroby, ne do výkupu. Výroba krmných směsí. A jo. Výroba krmných směsí.
Není. Ne, nic. Jo, už. Jo? Jo. Tak tady. Zkus do toho pak strčit, jo? Až vyjedeš z toho. Takže my jsme třeba to minulé dávali do taky budu. Jinam, ano. To prostě takže vždycky vyzkoušet. To musí být. Tak. Paráda. No prosím, to takže žádná chyba v tom není. Ale 61% ale vždycky si musím asi přečíst, vole. Aj, co kam? To po tobě, kam to po tobě chce. Jo, kam doopravdy to potřeba odníst. Ale že to vykřičník ukazuje úplně kde v prdeli, vole. No právě. No nic, já vám tady přidám traktor. Ale my asi taky budeme končit, budeme kouknout na film a... Já bych se ještě dozbírala, ne? Já už to mám všechno balený tam. To už ti poločí, já musím spát, které nastávám. Oni ho ti povošiškají. No. No prosím. Prosím. Dobrý, no. Tak se mějte. Dík za hru, měj se, směj se, čau. Čau. No ale taky vypnu Discord. No. No něco naskáče, no. Tam pojedeš nebo to mám jet? Tak já to zkusím pozbírat, tam zajet. Tady toho ještě je hodně jako... Vanesko! Nízkovej náš. Já se skončím teda do spršky. Můžu odpětnout. OK. No. Já odvezu tady ten jeden vlečku a zbytek se udělá zítra, když tak.
Já vím, že stejně během chvilky usnu, ale... Tak jo, no. Takže dneska jsme něco tohleto udělali, zítra budeme pokračovat, snad uvidíme. Takže zase se potěšit v dalším videu, pokud se videa líbí, lajkujte, píšte komenty, co byste chtěli vidět, co bychom mohli udělat nějakou challenge, jakože v zakázkách a tak, co bychom mohli na přání začít set a potom jistý ze zároveň. Teďka najít, tyjo, kam to zase mám hodit, že jo.
tím se nedá jezdit. Zlatý zepor. Já nahrávám furt. Čemu? Si pak můžeš podívat, jak jsme hráli. Tady mám jist... spáju. Šla do sprchy, takže... Zajímá, s kým si tady povídám. Tak jo, můj přátelé, tak se mějte zase někdy u dalšího videa. Čauko.